Hezký den, vítejte u další minuty pro kulturu a památky. Dnes se podíváme na Ministerstvo kultury, klíčového ochránce našeho kulturního dědictví. Toto ministerstvo, sídlící v krásném Nostickém paláci v Praze, hraje zásadní roli v našem kulturním životě již od roku 1969. Co vlastně dělá? Stará se o umění, památky, církve, média a autorská práva. Ale to není všechno. Ministerstvo také řídí řadu důležitých příspěvkových organizací. Mezi ně patří například Národní muzeum, Národní divadlo, Národní galerie v Praze, Národní knihovna či Česká filharmonie. Tyto instituce jsou pilíři naší kultury a ministerstvo zajišťuje jejich hladký chod a rozvoj. Ministerstvo také spravuje dotační programy na opravu památek a podporu umění. Díky tomu můžeme obdivovat opravené hrady a zámky nebo navštěvovat prestižní kulturní akce. Zkrátka, Ministerstvo kultury je tím, kdo zajišťuje, že naše bohatá kultura a historie zůstávají živé a dostupné pro všechny. Děkuji za pozornost a budu se těšit při příštím díle.